Dobrý den, dovolala jste se na linku podpory pro ženy cítící se ublíženě. Dovolujeme si vás upozornit, že následující hovor je za účelem zkvalitňování služeb monitorován. Jestliže jste spruzelá píča, která ráda pomlouvá a nevíte co s volným časem, stiskněte 1. Máte-li v krvi a ožrala jste se jako dobytek, vaši přátelé vám neberou telefon a dostala jste chuť obviňovat vašeho posledního ex-přítele ze svých neúspěchů, stiskněte 2. Jestli jste střízlivá, stiskněte 3. Tam ho můžete obviňovat také, ale budeme vám tam rozumět. Jestliže vás nasral přítel a obsírá to za něj váš manžel, stiskněte 4. Jestli máte nový vztah a myšlenky na toho, kdo vás prcal předtím, ve vás ještě neodezněly, stiskněte 5. Máte-li potřebu si jen tak cvičně zalhat o vašem dojebaným životě a přejete si poukázat